To děláš třeba v sezóně. Jak to mám dělat přes den? Já tam nebyl. Ale jste byl u nás. A botu. Tak to bylo určitě. Do čeho ty na bota? Trošku já nevím. Chci vidět tohle. No právě to je perfektní. Když padnou na druhou stranu, bych dělal tou klimatikou. Nenadám. Teď nebo 14 doma, a vy si to nepamatujete. Jak si to můžu pamatovat, já jsem tam nebyl, ale viděl jsem to. Vy se dívejte, opni si tam na ten roh. Tam si takhle sedněte a nelovatně sednout. Aby se to nerozlízlo. My budeme taky dělat tu rysličku. To nemá cenu, ne? Co chcete? Když to dělají ty malý, takže dám se to dělat tak já. Co? On tak jako mi zase může dělat něco, co oni ne... A zeloďí na stranu teď. Jo, se chytni to konce. Jeden. Hele, Simonu, lepší je dělat gymnastický pád, než normální kotornou.